Asi s tím můžu různě převracet, že? Když to víš, jak jsi na boku. No, tak nějak opatrně. Buď tak hodně a nesmí mě rozhoduje. Něco napadlo. A musí rozpoznat, co je vrch. Tak ne, tak by to nějak asi. Takže to typla. Nějak. To dostala sekačku. Motorovou. Nakonec jsem to stihl, jako. Standa stihl. Ježíšek to stihl. Ne, štýlky to jsou nejlepší motorové píly. Hned to zítra vyzkoušíme na dvoře. Když jsou ty Vánoce, tak posekáme trávu. Ne, to je motorová pila. Jo. To ti to říká sekačka. Právě. Ne, nejlepší motorové píly říká. Miláčka jsi mluvila o těch 4 kusech. Tady je asi 15. Tak toho papíru, to bylo. Než to zabalil. 15 kusů papíru. To nevidíš, jak je to poslepované všechno dohromady? No vidím, že to je hlavně poslepovaný v té krabici. No samozřejmě. Počkej, je ten papír vedle. Děkuji, já jsem to chtěla jen postavit. Nespíšej. Jasně spíchá. Tak tráva stejně ještě není zelená. Zelená celou Tak řadu. to byla pila. Chceš dušky? Nebo to zvládáš? Není, ať někam pojede. Tak to nechám doma. Víš, do prčíc. Toto nechám doma a v tom budeme vozit jídlo. A to rozkládáme. Nedopadnu jak spokan, že nebude tam takhle taková krabička. Ne, rozbaluj, nemám moc paměť. Co tam je? Čtí na hlas. Nebudu číst nahlas. Jo, vy to Ne. taky Jo, slyšíte. čtí na hlas. Chtěla jsem ti jenom říct, jak tě strašně miluji, jak jsi pro mě hrozně důležitá a tady máš ode mě dáreček. A Jak brečet. krásný. Rádi rozbiješ si to. Nerozbiju. Na krabici je napsané, že 100 kg to musí udržet. Tak to jsme se raz dva. Takže to je aj jako stolička, víš? Já zavřu okno, jo? Kočkolit? Máš si srandu? Monika von Forčák. Doufám, že tam není další kočka. Dostaň se tam rychle, potřebuje vodu. To je tam ryšan. Můžu jenom tady z té strany to otvírat? No zjistí si, kde je vrch. No to je sice hezký, ale já mám Asi jo, zkus to. strach. Máčku. Ty mě miluješ, jo? Za trest. A já to mám spát. A i s cenou, ne? A za tolik peněz. Tam není cena, já jsem to odstřihávala. Jak by vyvalila oči. Lásko. Já už nechci. A tady není lísteček. Máš to zrovna vzhůru nohama, no. Kde máme ty rušky? Takže tam je lísteček a naopak, jo? Počkej, má. Kde? Tak čtí. Ukočenej. Počkej, nechám číst. A málo krabice. Načtí, no. Dej, jo, a ještě jsem ti chtěl říct, že bez tebe nechci dál žít a to už bude vše. A zastřelí tě. Teď to bouchne. Tak běž pryč. Kdo? Ty, Proč? tak jestli to bouchne? Šáňo, dolů. Šanelo. Šanelo. Ježíšek, Ty jsi musel koupit tolik balícího papíru? Rádio, co si to? Černá. Ale no. Dva ruky máme. A, prosím tě. Doufám, že to už je vážně poslední kus. Protože to něco zkoumám.
trenky zkoušet nebudeš, že ne? Můžu si takovou normálně dát tě. Se to vládí, doma. Co je? Vláčku. Lásko, za co? Řekni, že to máš vzhůru nohama. Nebude to fakt do nejmenší krabičky, že ne? To už jsou poslední 8. Co? Ty jsi blbec. No čtí. Já nemůžu. Ty vole. Móňa, Móňa, Móňa. Čemajko dělej. Jako dělej. Přečtě já nemůžu prostě. Příští nahlas. Jo, a doufám, že se budeme vzájemně srát i v domově důchodců a teď už konec tráví, tady máš ode mě dárek. Ty vole. Na to jsem začala a úplně z jiného důvodu. Taky kvůli mě. Taky kvůli nejkrásnějšímu. Ty kapesí. Bez toho papíru málo jako. No, bolí. To mi nedělej. Ještě Vánoce jsou jenom jednou za rok. Ty vole. Můžeš mi říct, proč jsem se malovala? Ach jo. Ach jo. A je konečná. Jsi připravená na dárek? Nenahráváš? Ne. Lžeš. Jsi připravená na dárek? Teď už jsi připravená na všechno, že? Potom je svá. Jsem za lísteček. Ty, kdyby tam byla prchatina, tak by ti tady to, co tam opravdu stojí. Ty jsem sporo zlepený. Já jsem to Frantu Wertheim, to mi napsal. Frantu Wertheim, jak jsem s ním jezdil do světa, víš? Tak oni píšou video, nebo 2x, 3x za rok mi napíšou. Nespívá o tom teď? Jo. Nedostaneme se k tomu až? Já nevím, co zpívá. Neblbni. Dostaneš vzhůru nohama. Ne, jo. Dáš lísteček. To jsi měl rozbavit vzhůru nohama. Co? Otoč to ještě. Vytáhni si, co tam dá. Já nevím. To je mu líto. Ty jsi absirala. Tohle zpočím ti udělat, co to je? To jsi dělal ty? Tak čti. Kecám, pořád je to sranda, ale neboj, než budeme v důchodu, tak to stihneš. To připadá jak PSG, tě tady toto. Ježišmarja. A už je to dárek. Zná to? Děláš si legraci, že jo? Tada! Ty si dáš srandu. Já jsi takový, ne? Co to máš? Já tě zabiju. Co to je? Víš, kolik tomu jsem stát peněz? No víš, ty to... Já ne, Ježíšek.
Co to je? No, externí disk. Na to ti může být nahráč, no co máš počítači, může ti ho znovu přeinstalovat a zase si to tam nahraje. Je to teda už otvíraný, protože jsem to jakože kontroloval, ale tak jakože. Myslíš, že to vypadne trošku víc? Ahoj. Je těžký. Lásko. Chtěl jsem v růžové, ale neměli. Ty jsi blbec, děkuju. Ty jsi tady trlík. Ty to musel stát peněze v prase.